Tady máme ukázku vloženého čepu. Jo, je to jednoduchý. Prostě se tam vyřízne šlic, vloží se tam fošinka. Vložený čep se dá použít vlastně v místech, kde přijdeme o čep z důvodu nějaké destrukce hniloby a podobně, ale přesto to dřevo je jinak zdravý, tak je zbytečný ho nějak protézovat, když stačí jenom takhle vyměnit ten čep. Tady můžeme krásně vidět, že už naši předkové používali takhle zvložený čepy. Tady je to vidět. Krásně na kolík. Tady v tomto případě je to rozpěra v plné vazbě mezi sloupkama šikmýma, takže tam ty tlaky jsou v pohodě. A tady máme vložený čep i na šikmým sloupku. Občas mám pocit, že to prostě špatně uřízli a že to tam dělali dodatečně. Ale ti to, jak je to, tak prostě to drží. No a když to bylo víc, jak ten čep uhnilý, tak prostě to tady takhle buď naplátovali. A tady máme starou protézu. Je to dělený na rovnočelný plát. Tři kolíky dřevěný. Krásně to pasuje i po těch letech. Nebo tady je třeba zrovna udělaný čep a rozpor. Takže takhle to krásně mohlo nastavit se.